i letos už po 14. pozvali jsem do zámeckého skleníku na zábavné odpoledne na vítání nového roku. Vítáme vás u nás. Ahoj! Pionýrská skupina Boskovice pořádala už 14. ročník vítání nového roku pro handicapované děti. Na pozvání pionýrů přijeli klienti brněnského zařízení Kociánka, Domov Tereza, Neumánek a Gaudium Brno, Dětský domov, Azylový dům, Dětská léčebna pohybových poruch a Emanuel Boskovice, Dětský domov Hodonín, Speciální škola Blansko a Emanuel Doubravice. Mezi účinkujícími vystoupili například děti z mateřské školy Boskovice, zaspívala i Romana Staníčková, skupina Pružiny či Berušky. V zámeckém skleníku se bavilo 140 účastníků a vystoupilo 45 účinkujících. Dětem tradičně předvedli svou výstroj a výzbroj strážníci městské policie Boskovice a dobrovolní hasiči z Mazurie. Pro boskovické pionýry to byla první z mnoha akcí, kterými oslaví letošní 25. výročí obnoveného pionýra. Na závěrečné diskotéce pořadatelé rozdali i část plyšáků ze sbírky, kterou uspořádali mezi žáky na základní škole Boskovice a na základní škole ve Velkých Opatovicích a vyšší a střední škole Boskovice. Celkem se sešlo neuvěřitelných 1600 plyšových hraček, z nich 150 pionýři rozdali na akci a zbývající jsou připraveny na další ročníky.